Takže dobrý večer nebo dobrý den podle toho, kdy budete video sledovat. Budeme se zabývat v tomto videu naukou Alexandra Mastropově z Facebookové skupiny Gnosis, jinak je to izraelský gnostik a napsal vlastně takový popis k mé cestě neognostiků perlám poznání a samozřejmě je tam nějaké hodnocení toho, co jsem napsal já. Osmnácté perly poznání jsou vlastně mým význáním, něčím, co zastávám. Když psal tento článek Alexandra Mastropově, těch perel bylo 15, dostali jsme se pak až na číslo 21, takže ty už Alexandr nehodnotil, ale hodnotil těch prvních 15 a je dobré si určitě přečíst to, co nám předává, protože je to dobré nejen pro mě, ale i pro vás. A je to dobré, protože je potřeba nějakým způsobem dospět někam dál. Jinak pokud slyšíte sirény, tak si je nevšímejte, protože u nás probíhá nějaká velká bouře a asi padají stromy, takže já doufám, že se mi podaří dotočit i tohle video, protože to tam bouří a opravdu toho větru je tolik, že nás asi odnese komplet. Ale ty paneláky většinou asi neodnese, tak je to dobrý. V moderní době jsme teda svědky významných zajímavých pokusů o spíšení gnosticismu, spojení mystiky starověkých gnostických filozofů s vizí moderních slavných autorů a myslitelů. Jeden takový pokus, podle mého názoru velmi podobný, učinil současný český gnostický filozof Josef Šédl. Josef Šédl teda na svých stránkách v češtině a v angličtině, já vám je hned ukážu, kombinuje učení jednoho z nejgeniálnějších gnostických myslitelů starověku, učitele Valentína s myšlenkami amerického spisovatele science fiction Philipa Kindreda Dicka. Philip Kinder Dick se ve svých knihách dotýkal existenciálních otázek bytí, jeho postavy žijí v high-tech světech ovládaných korporacemi a byrokracií, útlakem paranojou a státovou identity. Tento svět absurdity a univerzální unifikace je stejně jako v gnostických mýtech vězení pro lidskou duši, za ním se však skrývá transcendentní realita. Materiální svět nevědomého mocného demiurga stvořitel nás odděluje od skutečného Boha, toho dobrého skutečného Boha, ale skutečný dobrý Bůh má snahu ukázat se světu. Názory Filipa Kindreda Dicka se v skutku mnohem podobaly myšlenkám učitele Valentína a nebylo divu, dobře znal knihu Hanse Jonase Gnostické náboženství, jedno z brilantních znalců gnosticismu. Myšlenky Filipa Kindreda Dicka dali podmět novodobému gnostickému hnutí Filipa gnosticismu, Dickův gnosticismu, s jeho stoupencem je Josef Šédl, nejsem teda z Prahy, bydlím na severu Čech a mými domovskými městy je Děčín, Ústí, Liberec, ale i ta Praha. Já své současné bydliště, které mám v Děčíně, ale pohybuju se v těchto městech, protože všechna čtyři města ke mně promlouvají. Jinak Praha, jak píše tady Alexandr, je úžasné město mystiků, humanistů, velkých vědců, jako byl Johannes Kepler a Tycho de Brahe. Jsou to prostě perly, Praha je perla i kvůli třeba kvůli třeba dalším kvalitním autorům, kteří psali v Praze, a to myslím třeba France Kafku nebo France Werfla. Jinak doporučuju samozřejmě se podívat na ty moje stránky, já vlastně mi seznámím. První jsou můj první osobní web, tak tento web je starší, samanské.wordpress.com. To je archivní web, najdete v něm vlastně kompletně archivy, to, co se dělo 2021-2022, úplně dopodrobná. Prosím vás, obsahuje kompletní encyklopedii gnosticismu, takže pokud se chcete dozvědět ty nejzákladnější věci, tak jsou k dispozici jak v češtině, tak v angličtině. Tady je základ Gnosticism Explained pro anglicky mluvící čtenáře, kde má vysvětleno veškeré věci v angličtině. To je moje zdrojová stránka zároveň pro ty české překlady, protože samozřejmě komunikuju s autorem Danielem Mekojem, který vlastně stránky připravil, takže já je mohu reprezentovat v té české podobě pro české gnostiky, pro ty, kteří
třeba neumějí jazyk nebo si s tím neumějí poradit, tak tady mají možnost si přečíst ty základy gnosticismu v češtině. Včetně teda několika spisů, které jsem tady přeložil a doporučuje Tajná kniha Jánova nebo Skutečnost vládců jsou naprosto úžasné. Filipovo Evangelium doporučuji také a doporučuji samozřejmě jednotlivá hesla. Ta hesla jsou strašně důležitá, které vám pomůžou pochopit terminologii. Tak dál samozřejmě je to extrémně detailní taková gnostická bible, gnostická encyklopedie, takže doporučuji pročíst. Je česko-anglická. Tady potom jsou ultraarchivy 1, 2, 3, třetí je věnován Filipu Kindrevi Dickovi a samozřejmě tento kvalitní průřez tím, co jsem se o něm dozvěděl, mám přiložený, ale vždycky tam mám, prosím vás, ty původní články, mám tam ty původní zdroje, takže všechno si můžete přečíst v angličtině. Na to existuje i stránka Dickian Gnosticismu, takže tady můžete si přečíst přesně to, co potřebujete vidět o 2374 exegesis pro Dickian Gnosticismus. Jo, máte tam možnost tady nastudovat, kontaktovat přímo třeba autora webu. Máme na to i, je na to samozřejmě dispozici facebooková skupina, která žije a je samozřejmě místem setkávání. Stejně jako moje facebooková skupina, která je také místem setkávání, což je neognostická komunita. Mystická komunita, zase prosím vás, odkazy nemusíte nikde hledat, když se dostanete na stránky mystické komunity, které dám samozřejmě pod toto video, tak stačí kliknout na info a tady máte veškerá místa, kde působím. Jedno z těch míst, kde působím, je teda YouTube. Na YouTube najdete všechny videa, která považuji za to, abyste měli o nich přehled. Prosím vás, ta tvorba teď začala trošku vynikat. K dispozici jsou hlavně dva velké playlisty. Moje video přednášky ve Včeru plus Přátelé v diskuzi a moje přednášky z festivalu Fantazie. Starší přednášky, novější, třeba k transhumanismu, gnosticismu, Tesla Punku. Ale tady se baví třeba i o Vavadnítě, buddhismu. A s magistrem Janem Kozákem samozřejmě vedeme docela drsné gnostické diskuze o základech, protože on má samozřejmě na způsobící svůj pohled za Prokopskou školu, ale samozřejmě neznamená to, že s ním nebudu diskutovat, jenom protože si myslím, že v některých věcech něco jiného. Pak tu máme, tady máme Filip Sonika, jak mi se nám tam dostala tady toto učení, abych vám ukázal. Tady je v tuhle chvíli k dispozici videa, která se zabývají gnosticismem. A ta videa jsou o gnosticismu, základy gnosticismu 2, 3, 4. Je tam prostě asi Fildiky na gnosticismus. Je to docela velká témata. Jedním z těch těžkých témat je třeba přímo Krista. Přijmou Krista jenom protože mají strach do pekla, nebo Bible jako provokace, což jsou velmi těžká témata a myslím si, že každý, kdo si je poslechne, určitě mi dá za pravdu, že není moc jednoduché na tyhle otázky odpovědět. Tady máte možnost si opravdu projít základy gnosticismu, co to znamená být gnostikem v 21. století a co to znamená samozřejmě být gnostikem. Gnostikem i teď, třeba co se týče Filipa Kindreho Dicka, tak tady mám také videa, které rozebírají vlastně celou tu jeho nauku. V těch základech, prosím, základ je nějakých opravdu 2 hodiny času, které vám zaberou k tomu, abyste pochopili to, co Filip Kindred v základech předává. Není to konečná, prosím vás, k tomu budu dělat další videa. I ta videa, která půjde potom na veřejné přednášky. Jinak tady mám gnosticismus základy a jak vidíte, já doporučuji všem zlídnout to,
těch základů od toho prvního bodu a skončit až u toho posledního. A samozřejmě podívat se i na ty kritické reakce. Mám tady video kritická reakce na extrémně zdeformovaný obraz monotypismu. Z mého pohledu extrémně amatéristicky natočená 10,5minutová pasáž o gnosticismu pro křesťany, takové to instantní vysílání pro ultra křesťany na kanálu Reformovaný, kde naprosto úplně mídějí veškeré výzkumy a o křesťané, o gnosticismu třeba prohrál silu to, že gnostici uctívají smrt a podobný nesmysly, že dále, že vlastně se klaníme smrti, klaníme se satanovi a prostě úplný nesmysly, který bylo do očí v 21. století. Komunikace s takovými lidmi samozřejmě je na nule, protože oni s vámi komunikovat nebudou, protože vy jste pro ně někdo, kdo není rovnocenným partnerem v duchovních otázkách, protože oni vidí ten svět tak pravdivě, že už pravdivě je snad ide nelze. Já vám tady třeba ukážu, jak probíhají diskuze, tak tady zrovna teď vedu, aha, koukám, že už tam přibyla nová odpověď, tam se teda podívat, beru teda diskuzi s počasí kavalerní, asi s nějakým pastorem, který se mnou tady samozřejmě dává poslední výklady křesťanství. Já se mu snažím naznačit, že výklady křesťanství nepotřebuje, jsem byl 22 let v ortodoxní církvi, čili je znám a nepotřebuji je znova slyšet. Není mi to protivné, přežiju to, ale jakoby je to těžké komunikovat s někým, kdo si myslí, že nevíte, o čem mluvíte. Tyhle ty diskuze samozřejmě tady nechávám, je to volný výklad a každý si může udělat na to názor. Nejhorší je, že třeba u pána vím, že si ani ten celý pořad o gnosticismu nepustil a nevidělo ho, tím pádem hodnotí pouze jenom název gnosticismus, aniž by znal jakoby celý ten obraz. Ono to ani nejde, to snad z první, když si to pustíte na poprvé, tak jako to je to je prostě základ. Ale musíte si to pustit a pořádně nad tím přemýšlet. Když to ani nepustíte a kritizujete to, je to strašně těžké. Vez diskuze s někým, kdo si nepřečte článek nebo nepustí video celé a pak je schopen strávit diskuzemi nad nepřečteným článkem nebo nepuštěným videem dlouhý čas, tak jako v tu chvíli to moc nedává smysl. Taky asi odpovědět už zpět nemá smysl. Já jsem dal šanci prostě, aby se tomu pán vyjádřil. Poslal jsem ho i na projekt Badatelé z podstaty. Když vám ukážu, aby jsme viděli, o čem se bavíme. Badatelé z podstaty, najdeme si to. A prosím vás, já obdivuju Františka, který dal do sílu a velký, opravdu velký potenciál svůj do zřízení Badatelů z podstaty, kdy je schopen sestavit diskuze, buď teda se vyjadřují jednotliví učitelé, nebo diskutují navzájem s různými světonázory. Takže tady jsem se snažil samozřejmě taky diskutovat. Jsem tady i uniformně třeba Star Trekovské, takže určitě často diskutuju. Ale musíte vidět, s kým diskutujete a musíte vidět, o čem. Kdyby pán přijal z té rovnice, kdyby pán přijal diskuzi tady na tom serveru, tak by mohl říct si to, co si myslí. Nikdo by nebral jeho prostor a jeho čas, který právě pan Ježíše zahlídá jako mediátor a nechává ty lidi diskutovat. Ale samozřejmě musí to mít nějaký smysl. A rozhodně ty diskuze nejsou o tom, že se ti lidé nadávají nebo něco.
Poslal jsem pána na badatele z podstaty, ale asi to nevíde, protože ortodoxní křesťané mají jeden extrémní zvyk nediskutovat. Bojí se prostě, co mám mluvit otevřeně, nevím. Si myslí pán, že já budu před ním prostě klid nebo nenávidět Bibli, nebo něco, nenávidět Boha, nebo to já nevím. Ale pro mě je problém prostě komunikovat s někým, kdo už předem si myslí vlastně něco, co vlastně není vůbec žádná pravda. Těžko mu to můžete vysvětlit, když s váma nebyl v té diskuzi a vůbec není schopen pochopit to, že nepotřebujete evangelizovat, že vy znáte rozměr křesťanství i z pozice teologie i religionistiky a že studium biblických textů je pro vás, i když jste gnostik, jeden z zákonných textů, který musíte neustále prostě probírat, protože souvisí s historií a souvisí s dalšími texty, třeba z Qumránu a z Nag Hammádí. A ty texty se navzájem zvláštním způsobem doplňují a mně se strašně líbí, že v nich mohu hledat a já hlavně se zabývám tím, že stotožňuju ty stejné texty, vlastně, které jsou v objevě z Nag Hammádí, z texty, které jsou v písmu Bibli a dělá mi to docela rád, když se tam shodují, ale zase jsem tam narazil na výroky, které se úplně shodují třeba do půlky a pak jsou zase vyprávěné jinak, takže mají třeba dvě, tři verze dokonce, ale úplně omračující pro mě je, když najdu v textech třeba z Qumránského úvěru, který byl v roku 1949, tak najdu text, který vlastně potom cituje Ježíš Kristus u Jeruzaléma, když tam pláče nad tím Jeruzalémem, že kamenuje věky a to. A podobný text najdete už v zápisích třeba z Qumrán, které vznikly třeba možná o 100 let dříve před ním. A vidíte, jak hluboce třeba musel znát ty texty, protože ta věta je naprosto specifická a je použitá zatím pro mě jako pro badatele pouze na dvou místech, jo, právě v té Bibli a právě v těch textech Qumránu. Pak samozřejmě doporučuju určitě badatele z podstaty, pokud chcete se zapojit do nějakých diskuzí, máte nějaký svůj speciální světonázor, tak máte možnost diskutovat. Budu za to rád, myslím, že i František. Prostě ta kvalita práce je dobrý ocenit. Prosím, lidé mají různé názory, ale ta odvaha Františka sebrat se k tomu, že ty lidi přemluví k tomu, aby zkusili přes svoje rozdíly se sejít a promluvit si, je úžasná. Doporučuji všem. Takže to jsou té nejenom moje stránky, ale ty teda projekty, na kterém jsem se rád podílel i několika diskuzemi a budu se snažit na ně podílet dál. No, když se vrátím na Alexandru Mastrochovi, takže v podstatě my jsme se dostali do té fáze, kdy chceme nějakým způsobem konkretizovat, co jsou teda stoupníci Filipem konfliktu zač. A tady je to řečeno z pozice Filipem gnostiků. Popisují se takto. Filipem gnostikové uvažují pouze o logických argumentech, náboženské víry a mýty interpretují především jako archetypy kulturního vědomí lidské psychologii. Jako většina gnostických systémů stojí Filipem gnostici z té by taky šlo možná, ale gnostickou stranu lépe v opozici vůči bezohledným nereflektovaným náboženským vírám a kultu osobnosti. Prosím vás, to je přesně ono. Nezajímá nás jenom to, co bylo v té minulosti. Chceme poznat tu minulost, chceme ji vlastně poznat úplně do hloubky, chceme ji poznat i vědecky, chceme ji poznat opravdu těmi smysluplnými logickými argumenty, ale i skepticky a chceme samozřejmě pochopit, co to dělá s lidmi, ale zároveň prostě respektovat, že gnosticismus má svůj vývoj v 21. století, který je nezávislý na jakékoliv křesťanské nauce. Prosím, jsme nezávislí.
Takže pokud s námi chtějí diskutovat lidé ze spektra křesťanských církví, tak mohou. Nikdo jim v tom nezabrání. Oni si spíš brání sami, protože se nás předem bojí, aniž uvidí, proč. Já to třeba vůbec nechápu. Já si ze svého křesťanského života, když jsem strávil ortodoxní církvi, nepamatuju takovýhle způsob jednání, protože spíš jsme se učili o tom, jak skutečně následovat Krista, jak se od ní učit, jak být vzorem pro ty druhé a jak být schopen komunikovat s těmi, kdo s námi takzvaně nechodí. Takže Dickem Rossi představil před dnešním takové vlastnosti, jako předkali to intuice, inspirace v kombinaci s racionalismem a zdravým skepticismem. To všechno prostě musíte nakombinovat, ať se vám chce nebo nechce. V návaznosti na vize učitel Valentina Achillu Dickem gnosticismu napsal ze všeho v češtině konečně vlastní dílo gnostické perly a nebo úplné znění nebo úplné učení nového gnosticismu, jakýsi návod pro ty, kdo se rozhodli pro gnostickou cestu. Tato cesta se skládá s pochopením 15 perel. Jak jsem říkal, těch perel je ve skutečnosti na konci 21. Výjdou mé učebnici gnosticismu, jsou k dispozici už teď vlastně na obou těch stránkách, akorát, že musíte se podívat do těch archivů, protože nejsou součástí úplně asi té hlavní stránky, teď maximálně archivů 22, že tam byly. Jo, tak tady jsou, takže tady gnostické perly najdete, ale tady jsou zase jenom tam vůčtině, protože tam jsem české vydání nepřipravil ještě. Takže to české je postupně v těch malých vydáních. Nicméně samozřejmě Alexandr tady nějakým způsobem posuzuje těch 15 perel a my můžeme začít teda tím, co o nich říká. Šedl varuje před dvěma nebezpečími na gnostické cestě. Pastí číslo jedna je prokleté ustrnutí v dogmatickém vidění skutečnosti. Pastí číslo dvě je extrémní rozdílnost. Gnostik se do extrémní rozdílnosti ponoří z principu na to, že se extrémní rozdílnosti utopí. Jo, to je taky úplně špatně. Takže dva extrémy před tím varují. Šerdy vzývá zvedání střední cesty, což je jasná narážka na buddhistickou zkušenost, která je podle mého názoru v autorově filozofii zřetelně přítomná. Je Alexandře, protože buddhismus první znamená strašní moc. A ten zdravý pohled buddhismu na ty základní věci je pro mě velice podstatný. Stejně jako je pro mě podstatná i Vedanta a další hinduistické školy. Nemám proti nim nic, naopak jsem naprosto ohromen učením Purusha Prakrti a to je něco, co mě extrémně připomíná přesně to gnostické, tu boží jisku v těle, tu boží pervu a samozřejmě pak která je jakoby v tom hmotném zlém těle a je v ní veškerý potenciál celého univerza a je v ní hlavně potenciál setkání s Bohem, který právě proto přichází za námi, že jsme příbuzní, ta jiskra boží v nás je, jsme příbuzní, on nás má rád a je ten dobrý. Je to, co nás, pokud chcete vědět něco o gnosticismu a o tom náhledu na Boha, tak doporučuji se podívat na to vyučování. Je to jiný typ božství, než uctívají křesťané nebo židé. Je to dobrý Bůh, který je úplně vysoko nad veškerými představami. Já tady, když se podívám, tak tady určitě jenom když kliknu na ten basic, na to základní vyučování, teď samozřejmě. Na reklamu, až se nám přehraje, abych vám to mohl ukázat. Tak. A tady máme právě tu tabulku, že tady je to nejvyšší božství, tady je ten stvořitelský Bůh, jo, které uctívají všechna demiurgická náboženství pod tou hůnkou. Tady je to skutečné nebe, kam Yaldabaoth a vlastně ten stvořitel, ten Jahve, nemá přístup. Jo. To znamená, že Bůh poslal skutečného Ježíše Krista, nepřichází od Yaldabaotha, od stvořitele, jak je nám namluváno,
ale přichází ze spiritu, který až tady nahoře, úplně mimo. Kristus je jedné podstaty s Otcem. Na to je úžasný křídelní traktát ve jména. I v české podobě, zase vám dám odkaz i na zvukovou podobu, je to nahrávka. A samozřejmě je i přeložený od pana magistra Kozáka první část. Ode mě, já jsem si pak překládal ten zbytek, ale já doporučuji si poslechnout úžasnému zvukovém podání jedné krásné paní, která to opravdu přinesla takovým způsobem, že mě to úplně dodalo obrovský kus síly a pochopíte možná ten přerod z gnosticismu. Proto gnostici považují vlastně ta spohytelská demiologická náboženství za podřízená tomu skutečnému dobrému bohu. A je to z toho důvodu, že toto všechno se odehrává mimo to skutečné nebe. Pleroma je tohle, tady je prostě stvořitelská věc, kdy se posmáš ten světel Jahve, křičí pořád do světa, no to máte v těch různých svatých knihách, křičí pořád do světa, já jsem ten jediný bůh, jiného kromě mě není, jsem žádný jiný bůh, na koho by žádl, no žádný samozřejmě, něco už ví, takže žádný na někoho, ale není jediný, je to stvořitel. Zatímco spirit není stvořitel, to je opravdu ten prvotní hybatel, který nemá začátek, nemá konec. Jahve má začátek. Jahve má začátek. Proto ten první dobrý Bůh není nazván stvořitelem. Říká se mu spirit Bůh. Prosím nás hlavně minimum pojmenování a minimum představ o něm, protože to nemá smysl. Říkám, poslechněte si ten třídění traktát bez jména, nebo přeštěte, to velice doporučuji pochopení. Tady to vysvětlu teda gnosticismu základech, úplně dopodrobna. Tohle je setiánský vzorec, ale to tohle říkám, to taky je pro mě lepší než ten lendianský, ale líp se mi chápe potom celá to gnosticismu, takže můžete ji pochopit taky, jo. To znamená, nechte si opravdu projít ty základy úplně celé. Vedou se tady nějaké diskuze, ale jako já ty diskuze beru tak, že se snažím s někým popovídat o tom, ale pokud někdo začne tím, že vlastně to video ani neviděl, že si nepřečetl ani nějaké odkazy, že si ani neotevřel Marky Janockou Biblii, že se ani neotevřel ani mé stránky, ani tu komunitu, ale hlavně, že neviděl ani to video, tak je to pro mě těžké o tom diskutovat. Uvidíme, zda by diskuze někam povede, nicméně tady zůstane jako poklad, protože i v té diskuzi můžete najít prostě zajímavé věci. Můžete tam najít i to, že ten člověk třeba má strach o některých věcech vůbec mluvit. A proto se schovává jakoby třeba té křesťanské teologii, která v některých věcech vlastně nedává absolutní smysl. A hlavně uctívá tady Jahveho stvořitele demiurga, takže od toho se pak odvíjí celkové chápání toho stvoření, protože vidí chybu u Adama a Evy, to znamená, že stvořitelská náboženství vidí Adama a Evu jako příčinu úpadku vesmíru, příčinu rozkladu vesmíru, zatímco gnostici říkají, že univerzum bylo v rozkladu od začátku a to působení Jaldabaota, působení Jahve, působení stvořitele, který je sám nedokonalou bytostí kvůli pádu tady Sofie. Takže to je prostě, když máte 60% kvality a 40% chaosu, vytvoříte vesmír, který se může kdykoliv rozpadnout. My v takovém vesmíru žijeme, takže já doporučuji si nastudovat i všechny ty jevy, které si vědci neví rady a je jich docela dost. A říká nám to něco o tom, že vlastně vůbec nechápeme ten celý smysl. Čím dále se dostáváme, tím víc zjišťujeme, že některé věci někde platí, někde neplatí, fyzikální zákony,
Jo, těch teorií je strašně moc. Ale samozřejmě, pokud jdu do fáze teorie, tak jsou tak se podá smysl po něčí, pokud už dál fáze hypotéz, tak to je krásné, ale hypotézy jsou úžasné věci, ale musí to dojít do té teorie. Takže to by k tomu stačilo, doporučuji se na to podívat. Teď se podívám zpátky nad Alexandrem. Tady nás potom čeká ta střední cesta buddhismu, jsme teda probrali taky, ano, buddhistické kořeny mám. Vyzývá k využití duchovní potenciál, který je nám vlastní. Rozbíjí z kořátku, nauč se létat, uteší to, co si celý život odkládal, dříve, než váš skutečný život uteče jako kalná špinavá voda protékající orlem. Ano, je v nás obrovský potenciál a každý z nás má své tajné sny, které si chce uskutečnit. I kdyby to byla sebemenší maličkost, prosím, každý z nás má právo si je uskutečnit a snad se to povede všem. Ten vítr teda je dneska hrozný, jsme v nějaké výchřici, takže snad to dotočíme, zatím točíme celou dobu, takže doufejme, že dotočíme i dál. Tak. Cheryl zdůrazňuje, že gnostik by měl skočit svou sexuální energii, kterou předmává co ne kobře, když může uvědět nejméně očekávanou chvíli. Naprosto s ním souhlasím, ani ten nejduchovnější člověk nesmí podcenit mocnou zbraň, kterou sexualita obsahuje. Do této pasti se chytilo mnoho starověkých gnostiků, kteří hlásili bezmeznou vyhýralost, protože se považovali za nadřazené morální pravidlům, když stanul ctivý a panovační Jehova. Hlavní školu gnosticismu Valentín a Bazilides přitom hlásili ctít moc a držení z každodenní životě mohou být skutečným příkladem pro moderní gnostiky. Tady to je prosím vás i trošku narážka i na pana kazatele. Uvědomit si, co o gnosticích dneska víme a jak si byli gnostikové v minulosti a co znamená gnostik, být gnostikem nyní. Prosím vás, gnostik je vám naprosto rovným partnerem, co se týče ohledně duchovní diskuze. Nemůžete považovat křesťanství za nadřazené gnosticismu, stejně jako gnosticismus by neměl se k vám chovat nějakou nadřazeností. To, že model gnosticismu je kvalitnější a smysluplnější než křesťanský model, o tom jako můžeme spekulovat, ale já si myslím, že v tom už ta spekulace není. Já vidím, že tam prostě ten nadřazený model gnosticismu a křesťanství je a mohl jsem mu poznat a docela mě nadchlo, jakým způsobem je to zpracováno. Ale říkám, pochopil by to pán kazatel, kdyby opravdu, a i ostatní různí kazatelé nebo lidé, kteří mi píšou, kdyby si opravdu pustil aspoň to první video, a pochopil ten vzorec toho myšlení, protože ten vzorec myšlení je úplně jiný, než má pan kazatel. A je dobré se učit. Teď já přece po nikom nechci, aby se dal na moji cestu a naprosto nebudu nikoho přemlouvat, aby se zbavil svého křesťanství, ale musí pochopit, že pokud následuje Jahvého, následuje Krista Jahvého, je v tom problém, já následuji toho jediného dobrého Boha a Ježíše Krista jeho syna. Takže mezi námi prostě jsou rozdíly. Křesťané mají jeden extrémní problém, že si přivlastnili následování Ježíše Krista. Což jim samozřejmě nemůžu zazdívat, pokud jsou svázaní biblickým biblismem, protože ten je prostě točen v kruhu a písmo vykládá písmo, takže písmo se nikdy nedostane z písma a zůstává tam Bible vlastně jakoby svázána sama sebou. Přitom, když se znáte skutečnost, já bych třeba panu Kostelu byl opravdu velký kurz toho, jak vznikl nový zákon, jak vznikly všechny ty věci k tomu, jak byl kontrolován nový zákon, jak vznikly dogmata, jak vznikly závazná pravidla víry. Ta doba kolem Konstantina, asi by se to nelíbilo mnohým. Budu na to mít samozřejmě speciální pořad, protože vznik kánonu je jedna z těch věcí, která je tak těžká, že
No, musí se sem se s ní nevidí absolutní rady a bojí se jí jako vůbec na to šahat. Ale to je problém křesťanů, ne k tomu styku. No, protože my máme sice taky nějaké gnostické své spisy, ale no, my máme k ním volný vztah, prostě tam, kde vás inspirují, vás inspirují, ale to, že někdo někde napsal, jsou staré, pro nás neznamená být na 20. století vůbec nic. Protože my stejně musíme najít tu cestu, kde bylo 20. století, tu moderní cestu, která má otevřenou teologii. Tak, tady přejdeme k dalším bodu. Šédl z hořkostí píše, že křesťanská církev se stala rukojmí Demiurga a ze společenství absolutní rovnosti se stala vrací trupinil v hierarchickou organizaci pyramidálního systému. Sám jsem o tom hodně psal ve své knize o gnosticismu. Tady máme knihu Alexandra Vastokoje, když opět otevřeme, je k dispozici samozřejmě i paper Bekohárkovi i na knihu 3,29, celých 3,29 dolarů posmárný, že to si přijítí z McKinley, takže není to nic tak strašný, ale to je, když to vezmu za sebe, pro mě jedna z nejkvalitnějších knih, kterou jsem si přečetl od gnosticismu. Tak v této souvislosti chci citovat slova slavného mistra Jana Husa, Šérlova krajina, který zemřel na hranici inkvizice. Kristus zakázal svým učeníkům jakoukoliv světskou moc, ale jeho slova byla zapomenuta od doby, kdy císař Konstantin předal království papeži. Bohatství otrávilo a zkazilo církev. Odkud se vzaly války, excesy, hádky mezi papeži a biskupy? Psi se hádají kvůli kosti. Vezměte jim tu kost a mír se obnoví. Odkud pochází potkářství Simonie nestoudí z duchovenstva a cizoloství? Pochází to ze stejného jihu. Naslech mistra na Husa, mého bratra v Kristu, se vůbec nic nezměnilo. To, co platilo v jeho době, platí v této době. Bohužel touha pomoci promění jakoukoliv i tu nejkrásnější myšlenku ve svou vlastní bezvýznamnou podobu. Šerl správně navrhuje zpochybňovat jakékoliv náboženské a duchovní autority. Jsme děti 21. století, my jsme závislí na tom, aby někdo myslel za nás a ukradl nám možnost vlastního poznání. Je o tom přesvědčen. Přesně tak to je. Gnostik nepotřebuje důvod, hotová dogmata, strach z trestu a slepou víru. Pokud se mnou někdo v nějaké diskuzi komunikuje z pozice náboženské autority, tak mohl na začátku připomínat, že mě jeho náboženská autorita nezajímá. Může být kazatelem, biskupem, může být prelátem, může být papežem. Pro mě je to člověk, se kterým diskutuji. Já si budu vážit, kdo to je, protože každý člověk má být brán opravdu jako bratr nebo sestra, prostě jako Kristův gnostik, si nedovolím někoho urážet nebo podcenit. Ale zpochybním všechny náboženské duchovní autority. Vůbec mě nezajímají vaše tituly náboženské. Mě zajímají možná, když se získal vzdělání mimo teologii, tak si budu to velice vážit. I toho teologického vzdělání bylo velmi kvalitní. Samozřejmě i teologické vzdělání velice kvalitní, ale já mám třeba právní vzdělání a nemám třeba teologické, ale to bude zase všechno se dá doučit s tím, že půjdete úplně do podrobna. Ale jak říkám, komunikuju třeba s nějakým kazatelem a podobně, komunikuju s lidmi z různých organizací, komunikoval jsem s různými i českými guruji. A prosím, žádná autorita pro mě není, pokud ten člověk je vedoucí nějaké třeba nějakého společenství nebo nějaké sekty dokonce. Nebo je to někdo, kdo má za sebou velmi zlou cestu, vlastně nechal za sebou velmi zlou špíní. Já to říkám té autické oblasti, tak je to strašný. Znám i guruá, který má zavinil lidskou smrt a když jsem s tím
když jsme spolu vedli rozhovor a on se proti tomu ohradil, tak jsem se ho zeptal, ale tohle se stalo, toho člověka znám osobně, toho člověka jste málem svým jednáním zabili. No, prosím vás, tohle to jsou reální věci. A to už je hodně stará záležitost. Nicméně, pořád tuto komunikaci třeba já mám schovanou z toho důvodu, že sledují ty náboženské sekty, to chování v České republice od 16 let. Jsem takový trošku s tím posedlej. Sleduji 29 let, takže si také spočítáte, jak kolik mě je. A myslím si, že 29 let sledovat opravdu do hloubky všechny vývoj v českém náboženském prostředí je docela dobré. Veskrze je zdravé, je to dobré, prosím. Někdy možná se mnou nebudu některý souhlasit, ale oni ty kulty v Čechách se prosazují docela špatně, protože my Češi jsme hodně individualisté a náboženství je jedna z oblastí, která zůstává v rámci osobní věry, osobního pochopení. A buďte individualisty, nebuďte lidmi, kteří chtějí být ve stádovosti. Jak říkal Friedrich Nietzsche, nebuďte ve sentimenty, buďte směřujte k tomu nad lidstvím, být nad člověkem, tvořit a být někým, kdo se nedrží stáda. Protože pouze resentimenti se drží stáda, potřebují se někde schovat, aby někde byl. Tím neříkám, že každé společenství lidí je resentiment. Ne, nemusí být, ale většinou je to o tom, že třeba v těch náboženských situacích to je tak, že ty lidé se tam schovávají, protože třeba nedokážou si to vyjít s tou realitou venku. Tak, kapitola 7. perla popisuje šéru vlastní zkušenost s pochopením Boha. Vyvedl si mě z těžké bílé mlhy náměsíčného šílenství posedlého vírou. A tak si ke mně znovu a znovu dal první krok a svou láskou si mě zachránil od toho, abych byl věřícím, dítětem kultu. Abych už nikdy nebyl zajetí žádné člověkem vytvořené víry, náboženství nebo duchovnosti. Tato zkušenost je mi známá, píše Alexandra, a věřím, že i mnohem z nás jsou z ní s hymnem perly u aha, tady co zní s Mandejčů, s Kinzou, ale tady předtím hymna perly je prosím vás píseň o perle, takže s písní o perle a knihou Mandejčů, tady to pak budu muset opravit. Ta chyba v článku, no to je strašný, tak ten článek už starší, tak to můžu říct, že jsem tu chybu přehlédl, takže píseň o perle a kniha Mandejčů, Ginza Raba, zase opět převazuji na stránky bibliotéky gnostiky. Prosím vás, pokud se v češtině chcete vymluvat, že nemáte k dispozici kvalitní vyučování, máte Ginza, gnostická Bibli nadělající učili Pandejců. Oba dva díly přeložil pan magister Jan Kozák, bibliotéka gnostika. Doporučuji si přečíst. Není výmluva. Když se vám nevloutí kupovat, jsou samozřejmě k dispozici na internetu i v angličtině, je dobré si je ale koupit v tomto vydání, protože pan magister si hodně dává pozor na překlad a jeho překlady jsou strašně dobré. Nemusíte třeba číst jeho poznámky, ale doporučuji přečíst si, že no, u tohohle ty poznámky jsou velice důležité, ale hlavně můžete si Ginzu přečíst. Ne, není nedostupná, je dostupná. Je to prosím vás taková konkurence Bible docela velká. A hlavně Mandejci existují úplně po celou stejnou dobu jako křesťané, jo? Takže ty tradice se i potkaly a Nazarejci, Mandejci se o tom zmiňují a mají na to svůj pohled. Jo? U nich třeba Jan Křtitel je opravdu ctěný, ale Ježíše Krista znají, vědí o něm, že byl a považují ho za římského Krista, za dílo římského univerzalismu, to znamená toho systému, který vytvářel římskou říši do budoucnosti. Takže doporučuji Ginzu, bibliotéka gnostika je k dostání, dá se na levně třeba na trhu, je možnosti určitě, ale tím pádem doporučuji i ostatní knihy.
skutečně si je projděte, dám na to odkaz zase. A je to, takový, je to jedna z vynikajících českých stránek, kde si můžete vlastně ty knihy v tom koupit přes kosmas, ale načí si, o čem jsou, a tvoří taky základ gnosticismu. Poslávství mluví jako kozák z jeho prokopskou školou má svůj pohled na gnosticismus, má ho trošku jiný než já, ale když si budete chtít přečíst ten jeho pohled, najdete na tu prokopskou školu, tak tady máte vysvětlení nauků gnostiků právě z pohledu magistra Jana Kozáka. Jestli se bude lišit nauka magistra Jana Kozáka od té mé, tak mě to nevadí. Já to naopak vím, že někde se lišíme, někde se nelišíme. A znamená to se samozřejmě poučovat navzájem. Já se poučovat potřebuju. A hlavně pro mě opravdu třeba jeho knihy byly prvním setkáním s tou kvalitní gnozí. Jo, to znamená, já zmíním knihu, která mě přivedla opravdu blíže. A to je Evangelium neznámé oboje ani křesťanské texty s objevnil Hamány. Doporučuju. Už je třetí přepracované vydání a je velmi kvalitní. Doporučuji všem. Tak, pak se vrátíme zpátky. Gnostik zdůrazňuje, že jedl si musí jasně uvědomit, že celé stvoření je krém nedokonalé, protože Demiurg stvořitel není jediným pravým bohem, nýbrž je pouze součástí posloupnosti stvoření. Moderním jazykem racionalismu a vědy bych řekl, že náš svět je výsledkem systémového selhání tragického omluv božské sféře. Tato chyba vedla k nekonečným katastrofám a většinám utrpení. Není třeba dělat iluze, že jsme schopni tento svět změnit, jak věřili a stále ho zastávali zastánci nekonečného pokroku nebo nekonečnosti pokroku. Šédl sám sebe označuje za neognostika a říká, jako neognostik si již nemohu přilávat pomocí myšlenek starého gnosticismu, jak je pápali tehdejší školy, ale mám logiku vytvořit si vlastní osobitý subjektivní výsměr a ten podrobit neustálému zkoumání. Toto jsou prosím vás moje slova, zatím si stojím stále. Stále mám už verzi, možná gnosticismu 16.0, takže to pokračuje dál. Pro mě osobně tento moment ve svým blízké důležitý, ve své knize píšu, v tomto ohledu jsem se rozhodl pro tzv. Gnosticismus, který je třeba znovu objevit a promyslet nikoli z hlediska mýtu a esoteriky, ale z hlediska rozumu, racionality a logiky. Můžeme a musíme se pokusit zhodnotit gnosticismus, jeho význam a ideu z vrchu třetího tisíciletí ve světle zkušenosti, znalosti a pojmů, které máme k dispozici. Jsme lidé 21. století a nemůžeme uhořovat paradigmatu mýtů prvního století. Autor upozorňuje, že na cestě gnostického chápání se musí každý rozhodnout sám. Každou z mých osobních perel, kterou vám předkládám, dvakrát poměřte a pokud skládáte falešnou, nenechte si ji ani vyspoutat. Píše, je to pravda. Hlavním kritériem pravdy je částečka světla, nás, pneuma a naše mysl. Pořád ta boží jiskra. Každý má svou vlastní cestu. Cestou řele doporučuji každému, kdo jde gnostickou cestou, aby nahlédl do perelu Josefa Šérla, budou dobrými průvodci na této nelehké cestě. Všichni však musíme být velmi opatrní a nevnit o druhu vlastní dílu a vlastní pohled na svět. Strach, nenávist, faleš vedou přesně podle vzoru Ouroborose sebe požírajícího gnostického hada k nekonečnému kruhu manipulace, závislosti a nakonec sebezničení. A na závěr jste se od Filipa Candela říká, ryby nemohou nosit zbraně. Ryby jsou křesťané. Takže křesťané nemohou nosit zbraně vničit svým bratům, vničit věří úplně. Já se snažím lidem sdělovat všechny své nauky ve fázi výboje. Tady vidíte verzi 1, verzi 2. Jo, jsou tací, kteří už došli na verzi 2. A hlavně teda koukám, i tady třeba Mercerinus už má druhou verzi. Někde to skončí první verze. Prosím vás, třeba první verzi a skončilo právě třeba tady mentální zdraví. Mentální, v životě odkud pak Jindry Radika, tak ty jsou ve verzi 1.0 a prošly kompletní kontrolou.
i z nejvyšších míst, i s přečtením třeba od jeho bílé manželky Tessy Berdykové a nenachází se v nich žádné nesmysly. Vždycky se mě někdo ptá, odkud mám informace. Já jenom z první ruky. A když řeknu z první ruky, tak to znamená, že jsem si vyhledal někoho z rodiny Klipagyny Berdyka. A tu chvíli třeba Tessa Berdyková je bílá manželka, která s ním zrovna to období, které popisuju, prožívala dost. Tak samozřejmě mi to ráda zkontrolovala a výsledky rovný. Stejně ty ostatní věci. Tak, tím bychom dneska vyčerpali tohle video. Těch prací před sebou mám docela dost. Je to hodně, nicméně je dobré na to dělat. Hlavně já zkusím nějakým způsobem teda oslovit nějaké ortodoxní křesťany, kteří by byli schopni normálně komunikovat, tak jak já teď mluvím, tak bych s nimi chtěl já komunikovat. Aby jsme si třeba řekli, co, jak tu věc vidí oni, jak jsou vnitř učování, jaký vidím já a proč. Jo, a pak nevím, třeba můžete zjistit, ale není to z důvodu přesvědčování, protože já mám sebe menší důvod nikoho přesvědčovat, protože gnostici vidí na konci to světlo asi není, protože na konci má přijít velká obnova, kdy to velké světlo opravdu prostoupí všechny prostory a uzdraví se úplně všechny. To je jedna z gnostických věcí, která je taky úžasná a myslím si, že můžeme právě gnosticismu v jeho různých variantách najít nauky, které úplně přesahují to, co si třeba představují u nebi křesťané, že tam potřebují ještě to peklo, že jo, ale gnostici věří, že samozřejmě vždycky existuje nějaká náprava a vždycky existuje nějaká možnost změny. A druhá varianta je pro mě varianta třeba C.S. Lewise a jeho knize vlastně o nebi a pekle, o jo, velký rozvod nebe a pekla, ve které vlastně ti největší zvýšníci bydlí v tom šíleném městě a protože nejsou schopni nikdy najít kontakt s druhým člověkem, tak se rozchází a žijí třeba od epicentra města, od toho hlavního náměstí, je to hlavní, je to, tak žijí třeba 300 km, že? Tak to je docela drsná vize, jo? Protože tam je popis třeba, že někdo se vydal za Napoleonem, který a pozoroval ho, a on furt chodil po té místě tam a zpátky a přemýšlel, proč to hrál do těch uvatrů, když už dávno vlastně přeskočil do důchodní roviny, jo? Takže to je docela síla. Takže přeju hezký večer, přeju hezký den a zase můžete na tohle video reagovat, psat mi, komunikovat se mnou, budu velmi rád. Můžeme si o těch duchovních věcech pokojídat bez jakéhokoliv strachu, bez jakéhokoliv náboženského traumatu, protože gnostici tím způsobem chtějí působit tak, aby v těch lidech ty náboženská traumata prostě asi zlikvidovali v tom smyslu, že vůbec k tomu předcházet. Tak, jelikož fouká vítr a já předpokládám, že to zase brzo někdy zhasne, tak nahrávání teď ukončím a přeju hezký večer a nebo hezký den. A určitě znova budu pokračovat, je tam těch témat strašně moc. Takže přeju. Naschledanou, prosím.